Vivaldiano je nadčasový hudební projekt houslového virtuózo Jaroslava Svěceného a rockového pianisty a skladatele Michaela Dvořáka, kteří experimentují se zvuky klasických, etnických a elektronických nástrojů. Vivaldián vlastně takový jakoby hold Antonu Vivaldimu a pokus zpracovat jeho tvorbu, jak by to možná udělal, kdyby měl současný technický a nástrojový možnost. Z našeho hudebního experimentu, který jsme si mysleli, že prostě vydáme pár CDček pro nás, pro naše kamarády, zbytek nám zůstane v garáži, tak se stal vlastně podnik obrovských rozměrů a chodí na nás 2-3 tisíce lidí. Máme venku 25 tisíc CDček a několik tisíc DVDček a to nás samozřejmě těší a tím pádem vlastně můžeme jít dál. Já teda na tu novou desku plánuju, že by to už nebyl Vivaldi. Že by to nebyl jenom Vivaldi, protože Vivaldi je takový, jak se říká, popík trošku v té klasice. Jo. Já bych chtěl použít zpracování musorského obrázku z výstavy. Konkrétně Babu Jagu mám rozdělanou. Pak potom od Antonína Dvořáka bych chtěl zkusit kousek novosvětský, ale ne úplně celou, že to je moc veliký, a takovou 3-4 minutovou pasáž. Nazval bych to tak pracovně novodoba, snad se neurazí spolek Antonína Dvořáka. Potom tam je samozřejmě nějaký Vivaldi, úpravy moderní, Vivaldiho od Chryslera, Bach, Mozart, Bacha a Mozarta dneska zahrajeme na koncerty, už takovou ochutnávku z novýho CDčka, z Mozarta konkrétně Konfutáty z Requiem. Já jsem takové projekty udělal už dlouho, akorát jsem to nevěděl s kým, a ten Michal se nakonec ukázal jako člověk, který propojuje ty akustické elektronické nástroje, a protože to není zdaleka můj první projekt z oblasti jako multižánrový, tak prostě jsem neváhal vůbec dlouho. Třeba Vivaldiano vytvořil můstek pro to, aby začali lidi poslouchat, další lidi poslouchat klasickou muziku, opravdu neuvěřitelné, a chodí opravdu hodně. Díky tomhle projektu s Radimem Hladíkem, s rockerem, když si můžu zahrát s hráčem, který hraje na, jak já tomu říkám, dřevěná trouba, která se jmenuje didgeridoo, která je z eukalyptu. To jsou úžasné věci a já si zkouším díky tomu nový zvuk, inspiruje mě to. Informace najdete na webových stránkách. Zatím Ujak, Klára Hajková.